hodina. Vítejte u zpráv na rádiu Family. Hezký den. Americká zpěvačka Whitney Houston zemřela. Lidé protestovali proti akta. Prahou prošel 2000 průvod. Barbora Škrolová, odsouzená v kuřimské kauze, opustila vězení. Piazetu Národního divadla zdobí velké srdce. U zpráv vás vítá Marie Machytková. Americká zpěvačka Whitney Houston v sobotu zemřela ve věku 48 let. Její tělo nalezl v pokoji v Los Angeleském hotelu Beverly Hilton její osobní strážce. Zatím nejsou známy příčiny úmrtí. Zpěvačku, která se v minulosti potýkala s drogami, identifikovali její blízcí, kteří s ní byli v hotelu ubytováni také. Whitney Houston se proslavila nejen svým hlasem, ale také filmem Osobní strážce, kde hrála po boku Kevina Costnera. Mezi její nejslavnější hity patří písně I Will Always Love You nebo Saving All My Love For You. Její hudební činnost byla oceněna 6 cenami Grammy. Protesty proti dohodě akta pokračují. V sobotu se v hlavním městě sešlo kolem 2000 lidí. Protest svolala Česká pirátská strana požadující odstoupení od obchodní dohody proti padělatelství. Mezi další požadavky patří přijetí ústavního zákona garantujícího svobodný internet, transparentnější projednávání mezinárodních smluv či otevření financování státních institucí a politických stran kontrole veřejnosti. Místopředseda České pirátské strany Mikuláš Ferjenčík řekl pro ČTK. Prostě jsme se připojili k mezinárodnímu protestu proti akta. Větší pirátské strany, jako třeba ta německá, tak u nich trvalo déle připravit velké protesty. U nás vznikly ty protesty spontánně a dokázali jsme to zorganizovat rychleji. A dneska je celosvětový protest proti akta v 300 městech ve 30 zemích. Takže k tomu jsme se chtěli připojit, nechtěli jsme zůstat stranou. Ratifikační proces smlouvy byl minulý týden českou vládou pozastaven kvůli nejasnostem. Stejně se zachovalo Německo, Polsko a Slovensko. Zástupci hudebního průmyslu však tento krok vlády kritizují. Soud rozhodl o podmínečném propuštění Barbory Škrlové, odsouzené v kauze týraných dětí z Kuřimy. Zkušební dobu soud stanovil na 7 let a nařídil nad ní dohled. Škrlová, kterou na podzim roku 2008 odsoudil brněnský soud na 5 let do vězení, tak ve čtvrtek po 13. hodině odjela osobním vozem z věznice Světlé nad Sázavou na Havlíčkobrodsku. Od pátku je piazeta Národního divadla ozdobena velkou plastikou srdce, kterou vytvořili umělci Lukáš Gavlovský a Roman Švejda. 2metrové srdce tvoří rozstavená hmota ze svíček, které lidé zapalovali na počest smrti Václava Havla. Švejda těsně před slavnostním odhalením pro ČTK řekl: Srdce už je hotovo, dosahuje výšky necelých 2 metrů. I během dneška nám pomáhali dobrovolníci, kterým jsme teda začali říkat spolutvůrci, protože bez jejich pomoci by to vlastně vůbec nebylo možné zrealizovat celou akci. Sjížděli se teda, dalo by se říct, ze všech koutů České republiky. Byli tady kluci z Liberce, byla tady paní z Prostějova. Stále vlastně jaksi celonárodní přesah té akce trvá i během instalace. Plastika nese název Srdce pro Václava Havla. Dnes je oblačno až zataženo, na Moravě slunečno, místy se sněžením. Nejvyšší teploty -5 až -1 stupeň Celsia, teplota v 1000 metrech na horách kolem -7 stupňů. Fouká slabý západní až severozápadní vítr s rychlostí do 4 metrů za sekundu. Posloucháte Rádio Family, vítá vás Jakub Sedláček A Daria Černá, hezký den. V následující hodině nás čeká mnoho zajímavých věcí. Uvaříme si bulharskou specialitu. Milada Štráfeldová nám přečte fejeton jménem Co mě naučila cesta. A samozřejmě uslyšíte několik příjemných singlů. A co nás čeká právě teď, Kubo? Uslyšíte našeho kolegu Jana Štráfeldu, který nám ve své rubrice Lifestyle prozradí tajemství dobré kávy. Dobrý den. U dnešní rubriky Lifestyle vás vítá Jan Štráfelda. Následující minuty si budeme povídat o fenoménu kávy a její kultury s člověkem, který tomuto nápoji zasvěcuje celý svůj profesní život a je tedy odborníkem na slovo vzatým. Pan Zdeněk Smrčka se pravidelně umísťuje na předních příčkách evropských baristických soutěží. Spolu se svým kolegou založil kavárenský klub, který učí své zákazníky kultuře přípravy a podávání kávy. A protože se dnes celý den věnujeme tématu cestování, má první otázka byla, kde a jak Zdeněk Smrčka objevil tu pravou chuť kávy.
Asi prvně to bylo v Dánsku, v Kodani, když se mi podařilo nějakým způsobem vyhrát v České republice latte art, mistrovství v vlití mlíka do kávy, když to řeknu zjednodušeně, v přípravě mléčné kávy, tak aby vytvářela se na povrchu nějaký obrázky, tak mistrovství světa bylo v Kodani. A tam vlastně po soutěži jsme šli do kavárny, která byla spojená s pražírnou. A tam vlastně všichni baristi měli možnost si vyzkoušet na těch strojích, připravit kafe, udělat si cappuccino, udělat si espresso, ochutnat všechny ty směsi a všechny ty kávy, které tam jsou. A protože to bylo čerstvý kafe a bylo to tam jako všechno otevřený, řekli člověku, co jak může si připravit a odkud ty kávy jsou, vlastně všechny popisky, z kterých části světa ty kávy jsou, jakým způsobem je to pražený, jakým způsobem je doporučená příprava. Tak jsme šli, připravili jsme si to a já jsem tam vlastně poprvé zjistil, že espresso chutná úplně jinak, než co jsem do té doby byl. To bylo kafe, který jsem si fakt málem sednul na zadek a přitom si ho tak jako člověk připravil sám a tam jsem zjistil, že do té doby jsem skoro nepil kafe. Čím to tedy je, že jste se k té pravé chuti dostal tam a nikoli v Čechách, kde jste s kávou před touto soutěží také pracoval? Je velký rozdíl v kávě, kterou dostanete v tuzemské kavárně a v podnicích na západ od našich hranic? Je to i otázka čerstvosti kávy, které se tady dostává? Rozdíl v podávání, takhle v podstatě espresso je ten malý nápoj. Je to přibližně 30 ml do šálku, který má asi 70 ml, takže je to šálek, ten malý šálek naplněný do půlky, to je vlastně espresso. U nás se říká presso, nebo to český presso je do kapučinového šálku a je to úplně dolitý až nahoru. Jsou tam věci, které by tam neměly být, chutná to jinak, než jak by to mělo chutnat, pak z toho člověku nemusí být dobře a nemůže to za to většinou do kafe. Způsob podávání v podstatě by mělo být stejný. Tam by to mělo být malý šálek s 30 ml a mělo by k tomu být podaná voda, která paradoxně neslouží k tomu, aby člověk tu kávu zapil, ale měla by sloužit k tomu, aby si člověk vlastně vypláchnul ústa předtím a vyčistil si chuťové buňky. Káva je pořád travina a na té čerstvosti záleží úplně stejně jako třeba u pečiva. A jak to vůbec s kávou chodí? Nabízejí vám je dovážející společnosti či jednotlivci? Nebo se lidé, kteří se kávě chtějí věnovat, radši za ní vypravují do světa sami? Je to různý. Samozřejmě ty společnosti kávu nabízejí, udělají nějakou nabídku a podle toho ten kavárník rozhodne. Pokud ten člověk je nadšenec do kávy a zajímá se o to, jakože už tady takových pár lidí je, tak teď jsem akorát před chvílí mluvil s člověkem, který se vlastně pro kávu jede do Londýna. Obejde kavárny, jak mu něco chutná a snaží se najít tu ideální kávu pro sebe a tu vlastně ideální pražírnu, která mu čerstvě upražený kafe dodá. Protože Zdeněk Smrčka díky kávě procestoval kus světa, zeptal jsem se ho na nejzajímavější místo, kam se díky ní dostal. Asi letos do kolumbijské Bogoty, kdy bylo úžasné, že v rámci toho mistrovství jsme měli takový dvoudenní výlet o kávových plantážích, vlastně všichni soutěžící ze všech zemí. A tam jsem prvně viděl, jak ten kávovník roste, jakým způsobem se to zpracovává, jaký všechny typy kávovníků jsou. Prvně jsem viděl kávovou plantáž, zpracovatelský závod, teď všechno okolo té kávy. Nedá mi, abych se nezeptal na dnešní úroveň kávové kultury u nás. Jsme stále ještě na chvostu kávového kulinářství, nebo se zlepšujeme a budeme v rámci Evropy a jejich kavárenských zvyklostí konkurenceschopní? Určitě. Akorát, že u nás to ještě není tak znát. U nás ta káva jako zatím se o to lidi tak moc nezajímají. K nám to pravděpodobně přijde za pár let. Doufám, že co nejdřív. Ale dobře, aby čím větší konkurence, tím víc lidí bude vědět, že jak to má vypadat a že pokud se neřeknou dobrý kafe, tak ho nedostanou. Na závěr jsem se nemohl nezeptat, jak se asi dobrou kávou ostřílený člověk postaví k tomu, když se před ní postaví hrnek s kávou rozpustnou. Udrží svůj lifestyle, nebo ho ze zdvořilosti vypije? No, většinou se lidi ptají, jako jestli si dám rozpustný, nebo jestli si dám turka, myšlení českýho turka. A já většinou říkám, že čaj. Takže jako přiznám se, že se mi ještě jako nestalo, že by mi někdo dal přímo ten instant, nebo si to nějak jako nevzpomínám. Asi se mi to nestalo. Ale jako pravděpodobně bych si to nechal dát před sebe a asi bych to nedopil. No. Nedělal bych žádný jako fopa, ale nedopil bych ho, určitě. Tak to byl dnešní lifestyle. O kávě, cestách a životem s tímto výjimečným nápojem. Od mikrofonu vás zdraví Jan Štráfelda. Téda, po téhle reportáži jsem i já dostala chuť na hrnek dobré kávy. Co ty, Kubo? Já taky. Škoda, že tady ve škole je jenom takovej automat, co cedí obarvenou vodu. A navíc krade prachy. To je sice pravda,
Ale do školy přece nechodíš na kafe, ale vzdělávat se. No samozřejmě. A pokud i vaše děti nevědí kam po maturitě, nebo vy máte chuť dál studovat, či se něčemu novému v oblasti médií naučit, přijďte se k nám podívat. Ano, dokonce i tým našeho Rádia Family vzešel z vyšší odborné školy publicistiky. Jestli se chcete stát součástí redakce Rádia Family, nebo se chcete stát novinářem, redaktorem či přímo moderátorem, tak navštivte stránky www.vosp.cz, kde naleznete podrobné informace o studiu a oborech na naší škole. Přesně tak. Díky VOŠPu budete blíž médiím a showbiznisu. Pro lepší představu o naší škole můžete také navštívit festival Všemi směry, který se bude konat 12. dubna roku 2012 o 10 hodin v Praze v Rock Café na Národní třídě. Já si vzpomínám, že minulý ročník se opravdu povedl. Loni přijalo pozvání několik mediálně známých osobností, například Michal Vívek nebo Pavel Novotný. Takže pokud budete mít čas, doražte i letos. Teď si ale dáme písničku Po cestách lásky od kapely Prorok. Láska prý je jen slovo, neznamená nic. Když dva se mají rádi, nic už není víc, není víc. Láska prý je jen slovo, však strašně krásně zní. Vyslov krásné, miluji tě, když můžeš být s ní, navždy s ní. Lásky klikatý, jít s tebou stále dál a teplo cítit z dlaní tvých, to bych si přál. Tak neodmítej ruku mou a nezůstávej stát, vždyť na konci té cesty nás láska bude řád. Prý je jen slovo, neznamená nic. Když dva se mají rádi, nic už není víc, není víc. Láska prý je jen slovo, však strašně krásně zní. Slovo do zdi vyškrábané, němý svědek dní, dlouhých dní. Po cestách lásky klikatý, jít s tebou stále dál a teplo cítit z dlaní tvých, to bych si přál. Tak neodmítej ruku mou a nezůstávej stát, vždyť na konci té cesty nás láska bude řád.
Dobrý den, vážení posluchači. Ze studia vás zdraví Daria Černá a Jakub Sedláček. Krásný den. Téma dne je cestování. Jakube, tady čtu, že se prý Jitka Asterová na Mallorce líbala s delfínem. To jsem taky slyšel. Ona se původně chtěla líbat s trenérem těch delfínů, ale ten to odmít, nebo co? Fakt jo, Jitku Asterovou? Jo, nakonec to zbylo na toho chudáka delfína. Asi ho nějak přinutili. Možná bychom na ně měli poslat Greenpeace. Prosím tě, vždyť Jitka Asterová je moc hezká. To sice jo, ale co my víme, jaké sexuální preference mají delfíni? To je pravda. A co ty, Jakube, máš nějaký zajímavý zážitek z cestování? A víš, že mám? Jednou jsem byl s tátou v Chorvatsku, na ostrově Lopud. Táta mě tam učil chytat chobotnice. Chobotnice? No fuj. Jo, není to nic příjemného. Když totiž chobotnici konečně dostaneš z vody, musíš ji chytit za hlavu ze stran a přitom dávat pozor, aby tě nekousla. Má totiž ve spod jedovatý zub. Nejhorší je, že ona s tebou bojuje a její chapadla se ti svíjejí po předloktí. Wow, tak to je jak od Žila Verna. Počkej, to nejlepší teprve přijde. Musíš jí totiž tu hlavu obrátit na ruby, aby ses dostala k jejím vnitřnostem. Ty potom vytrhneš a hodíš do moře. Je to naprosto ekologické. Ryby to hned sežerou. Ježíš, to jsem ráda, že taky myslíš na životním prostředí. To víš, já jsem takový jemný člověk. No a v poslední fázi s ní musíš párkrát šlehnout o zem, aby si ji zbavila posmrtných křečí. To je takový drastický, prosím tě, v kolika letech tě to táta naučil? Nevím přesně, ale víc než 12 mi nebylo. Koukám, že jsi měl krásné dětství. To jo. Největší sranda bylo to, že kousek od nás se opalovala partička Němců. Když viděli, co provádíme s těma chobotnicema, tak utekli tak rychle, že si ani nestačili zbalit. No já se jim nedivím, já bych taky utíkala. A co jste s těma chobotnicema pak udělali? Uvařili a snědli. Jestli si právě dáváte pozdní oběd, přeji dobrou chuť. Tak tím si nejsem moc jistá. To si radši pustíme písničku Párek v rohlíku. Hned potom si uvaříme papriku v pořadu Voňavá pánvička, kde se může přiučit i vaše babička. Frontu na párek v rohlíku, já spěchám dál. Odejdu radši bez díků. Vstávám a hlad mě provází. To pomalu se oblíkám a kravatou si házím. Vyjdu z domu, fronta dlouhá, ještě než se rozedí. Všech kolem se strašně děsím, abych nebyl poslední. Já nemám rád frontu na párek rohlíku, já spěchám dál. Odejdu radši bez díků, já nemám rád frontu na párek rohlíku, já spěchám dál. Odejdu radši bez díků. Bez díků, já nemám rád frontu na párek v rohlíku, já spěchám dál. Odejdu radši bez díků. Úderem hodiny 10. Jo, hlad se zase hlásí. Mistr z boudy hlásí.
noc zas odchází. Kantina je zase zavřená. No, to je teda gol. Kom se mám jít najíst? Kam? Otázka a nebo for. Já nemám rád frontu na párek rohlíku. Já spěchám dál, odejdu radši bez díků. Já nemám rád frontu na párek rohlíku. Já spěchám dál, odejdu radši bez díků. Krásný dobrý den, u mikrofonu Jakub Sedláček s pořadem Voňavá pánvička. Zároveň zdravím svoji kolegyni Dariu Černou, která sebrala odvahu a souhlasila s tím, že bude ochutnávačem mého dnešního kulinářského výtvoru. Ahoj Jakube, tak co dobrého jsi pro nás připravil? Víš Dario, moje babička pochází z Bulharska. Bulharsky mě sice moc nenaučila, ale naučila mě pár receptů. No a jedním z nich jsou smažené papriky, plněné balkánským sýrem. Počkej Jakube, v tom ale není žádné maso. Ty taky jíš bez masa jídla? Tak teď si mě dostala. Máš pravdu, já jsem typický masožravec. Výhoda tohohle jídla je, že je vhodné i pro vegetariány a zároveň moje zkušenost s ním je taková, že chutná i většině masožravců. Tak to mě zajímá, Jakube. Já jsem totiž vegetariánka. Takže ty říkáš, že vegetarián může jíst s masožravcem u jednoho stolu bez tiché nevraživosti? Ano, jde to. Třeba pokud si společně uvaří papriky, plněné balkánským sýrem. Tak se do toho pust, už mám docela hlad. Budeme potřebovat papriky. Nejvíce hodí ty nejlevnější, což po lednovém zvýšení DPH určitě potěší. To máš pravdu. Já občas dostanu záchvat v steku, když se podívám na účtenku ze supermarketu. Dále pravý balkánský sýr. Rozhodně nekupuj sýr balkánského typu. To je totiž takový malý podvod, co si na nás připravili výrobci. Potom potřebujeme 2-3 vejce, sůl a pepř. Já to mám rád ostřejší, takže přidávám ještě mleté chili. No tak to já určitě bez chili. Bylo by to moc ostré a pěkně by mě to prohnalo. No a taky nesmíme zapomenout na olej na smažení. A to je všechno? To nevypadá moc složitě. Máš pravdu. Ani příprava není nějak komplikovaná. Nejdřív si předehřejeme troubu alespoň na 150 stupňů. Než se trouba nahřeje, tak zbavíme papriky stopek a jadérek. Důležité je papriku nějak neporušit, aby nám vznikla taková kapsa. A to mám tu papriku jako vyříznout nožem? Ne, to ne. Nožem by si mohla papriku proříznout skrz. A to by nebylo ono. Stačí ti prsty, máš v nich lepší cit a stopku papriky normálně vytrhneš. Musíš ale opatrně, aby si tu papriku neroztrhla celou. Rozumím, tak pokračuj. Papriky vložíme do nahřáté trouby a necháme péct. Musíme počkat, dokud se nezačnou krabatět a místy připravovat. Potom je vyndáme a hodíme do studené vody, aby se nám lépe loupaly. Aha, teplně upravené papriky už jsem jedla, ale že se mají loupat, to slyším poprvé. Víš, Dario, to je hlavní na celém tomhle jídle. Pokud by si tam slupku nechala, vznikla by ti taková nakyslá chuť, no a to by zkazilo celé jídlo. Mně teda v životě nenapadlo, že mě chlap bude učit vařit. Mně zase v životě nenapadlo, že budu v rádiu. Takže dál. Do mističky si rozklepneme vejce, přidáme balkánský sýr, osolíme a opepříme. Vezmeme vidličku a sýr rozmačkáme. Vznikne nám taková nažloutlá hmota a to je přesně to, co jsme chtěli. No, musím ti říct, že moc lákavě to zatím nevypadá. V téhle fázi ne, ale chutnat to bude výborně, to ti garantuju. No tak dobrá, pokračuj. Nyní vezmeme předpřipravené papriky a naplníme je tou hmotou. Nesmíš to tam cpát až po okraj, protože by ti to stejně při smažení vyteklo. Do pánve nalejeme olej, můžeme trochu víc, asi jako když smažíme řízky. Tolik oleje, to nemůže být přece zdravé. Já jsem taky nikdy netvrdil, že je to zdravé jídlo. Ono většinou, co je dobré, nebývá moc zdravé. Do rozpálené pánve vložíme naplněné papriky a smažíme. A určitě je nesmíme zapomenout otočit. To máš pravdu, to je důležité. Papriky otočíme zhruba za 2 minutky. Že jsou hotové, poznáme tak,
že do nich šťouchneme prstem. Pokud jsou tuhé, znamená to, že vajíčko sírová hmota je smažená, no a tím pádem je připravené i celé jídlo. Papriky přendáme na talíř, můžeme je podávat s nakrájeným rajčetem. Vypadá to teda krásně, tak dobrou chuť. Už se na to těším, dobrou chuť. Že všechno nejlíp věděla a já vím, že to tak není, to jsem měl asi zapnění. Teď mám pocit, že už tě znám a pozor si dám a než to zažít znovu, tak to budu radši sám. Nemůžu se tomu smát, když jsem sám, nemůžu spát, jak se tohle mohlo stát. Hlavním obětí, cítím se jak zajetí, jako zajetí, jako zajetí. Dřív to bylo jinačí a teď omluva nestačí a já už vím to, co jsem měl, když jsem ti tenkrát naletěl. Teď mám pocit, že už tě znám a pozor si dám a než to zažít znovu, tak to budu radši sám. Nemůžu se tomu smát, když jsem sám, nemůžu spát, jak se tohle mohlo stát. Ve tvým chladným obětí cítím se jak zajetí, jako zajetí, jako zajetí. Skončila písnička v zajetí. To mi připomíná, že si občas připadám jako vězeň střižny a mikrofonu. Co ty, Dario? To já jednou nechala svýho psa zavřenýho na balkóně. Bylo to asi před 14 dny, jak zrovna začaly ty strašný mrazy. Vyklepávala jsem mu pelíšek a on se šel podívat, cože to vlastně dělám. Asi za půl hodiny jsem si šla uvařit oběd a bylo mi divný, že mi nikdo neslintal na nohu. Tak jsem se podívala na balkón a tam za sklem na mě zíral můj Bob. Tak jsem mu otevřela dveře a on, jak byl zmrzlej, tak se mi hned nacpal do postele rovnou pod peřinu. Počkej, jako tvůj pes se fakt jmenuje Bob? Jako Bob Marley? Jo, a co jako? Nic. Můj pes se zase jmenuje Bíďa. Už je starý a má bolavý záda, takže od veterinářky dostává silný sedativa. No a taky mi připomíná Boba Marleyho, protože je z těch prášků pořád světej. No to je teda něco. No tomu mýmu jsou teprve 3 roky, ale je stejně blbej. Vždyť je to kříženec z Dogy, Ohaře a Stafforda, ale vypadá jak dalmatín. Dobrý den, je právě 2:30, vítejte u zpráv na rádiu Family.
Americká zpěvačka Whitney Houston zemřela. Lidé protestovali proti akta, Prahou prošel 2000 průvod. Barbora Škrolová, odsouzená v kuřimské kauze, opustila vězení. Piazetu Národního divadla zdobí velké srdce. U zpráv vás vítá Marie Machytková. Americká zpěvačka Whitney Houston v sobotu zemřela ve věku 48 let. Její tělo nalezl v pokoji v losangelském hotelu Beverly Hilton její osobní strážce. Zatím nejsou známy příčiny úmrtí. Zpěvačku, která se v minulosti potýkala s drogami, identifikovali její blízcí, kteří s ní byli v hotelu ubytováni také. Whitney Houston se proslavila nejen svým hlasem, ale také filmem Osobní strážce, kde hrála po boku Kevina Costnera. Mezi její nejslavnější hity patří písně I Will Always Love You nebo Saving All My Love For You. Její hudební činnost byla oceněna 6 cenami Grammy. Protesty proti dohodě akta pokračují. V sobotu se v hlavním městě sešlo kolem 2000 lidí. Protest svolala Česká pirátská strana požadující odstoupení od obchodní dohody proti padělatelství. Mezi další požadavky patří přijetí ústavního zákona garantujícího svobodný internet, transparentnější projednávání mezinárodních smluv či otevření financování státních institucí a politických stran kontrole veřejnosti. Místopředseda České pirátské strany Mikuláš Ferjenčík řekl pro ČTK. Prostě jsme se připojili k mezinárodnímu protestu proti akta. Větší pirátské strany, jako třeba ta německá, tak u nich trvalo déle připravit velké protesty. U nás vznikly ty protesty spontánně a dokázali jsme to zorganizovat rychleji. A dneska je celosvětový protest proti akta v 300 městech ve 30 zemích. Takže k tomu jsme se chtěli připojit, nechtěli jsme zůstat stranou. Ratifikační proces smlouvy byl minulý týden českou vládou pozastaven kvůli nejasnostem. Stejně se zachovalo Německo, Polsko a Slovensko. Zástupci hudebního průmyslu však tento krok vlády kritizují. Soud rozhodl o podmínečném propuštění Barbory Škrlové, odsouzené v kauze týraných dětí z Kuřimy. Zkušební dobu soud stanovil na 7 let a nařídil nad ní dohled. Škrlová, kterou na podzim roku 2008 odsoudil brněnský soud na 5 let do vězení, tak ve čtvrtek po 13. hodině odjela osobním vozem z věznice Světlé nad Sázavou na Havlíčkobrodsku. Od pátku je piazeta Národního divadla ozdobena velkou plastikou srdce, kterou vytvořili umělci Lukáš Gavlovský a Roman Švejda. 2metrové srdce tvoří rozstavená hmota ze svíček, které lidé zapalovali na počest smrti Václava Havla. Švejda těsně před slavnostním odhalením pro ČTK řekl: Srdce už je hotovo, dosahuje výšky necelých 2 metrů. I během dneška nám pomáhali dobrovolníci, kterým jsme teda začali říkat spolutvůrci, protože bez jejich pomoci by to vlastně vůbec nebylo možné zrealizovat celou akci. Sjížděli se teda, dalo by se říct, ze všech koutů České republiky. Byli tady kluci z Liberce, byla tady paní z Prostějova. Stále vlastně jaksi celonárodní přesah té akce trvá i během instalace. Plastika nese název Srdce pro Václava Havla. Dnes je oblačno až zataženo, na Moravě slunečno, místy se sněžením. Nejvyšší teploty -5 až -1 stupeň Celsia, teplota v 1000 metrech na horách kolem -7 stupňů. Fouká slabý západní až severozápadní vítr s rychlostí do 4 metrů za sekundu. Víš nebo nevíš, nepostojíš.
nemáš, něco čekáš. Víš nebo nevíš, nepostojíš. Máš nebo nemáš, něco hledáš. Dáš nebo nedáš, něco nemáš. Máš nebo nemáš, něco čekáš. Víš nebo nevíš, nepostojíš. Právě dohrála písnička Máš nebo nemáš. Každý den máme všichni před sebou kratší anebo delší cestu, ať už jedeme autem, vlakem, anebo jdeme pěšky. Velice dobrodružnou výpravu absolvovala i Milada Štráfeldová. Seznámí nás s ní ve svém fejetonu Co mě naučila cesta. Co mě naučila cesta? Bylo, nebylo. Tedy tenkrát spíš nebylo. Nebylo právě nejlíp. Byla jsem bez práce, 9letý syn vážně onemocněl a manželství se mi rozpadalo. Situace, kdy mne už opravdu přecházel humor. Člověk se pak chytá skoro všeho. Já se v té chvíli chytila všelijakých východních nauk. I reiki. Říkala jsem si, že tahle prastará léčebná metoda, když už nepomůže, tak alespoň neublíží. Během 2denního kurzu, kdy jsem se měla seznámit s jejími základy, jsem se potloukla při dobíhání autobusu a natahla si vazy v koleně, takže jsem dlouho nemohla vůbec chodit. A nakonec jsem se rozsypala na malé vzlikající střípky, které se ne a ne slepit zase dohromady. Podle mé tehdejší učitelky zasvětitelky to je prý normální, tak to má s reiki být. Ne, že bych jí nevěřila. Jen mne napadlo, zda bych přeci jen nemohla potkat jiného, vlídnějšího mistra. Uběhlo pár měsíců, synkovu nemoc dostali lékaři pod kontrolu, i manželská krize pomíjela, já si zase našla práci a dokonce jsem se znovu mohla postavit na nohu. Téměř bez bolesti. To byla pravá chvíle vyzkoušet, co ještě vydržím. Vydala jsem se proto na cestu. I když ne, tahle byla ještě s malým C, jen podél Šumavy. Šlapala jsem ale od rána do večera po opuštěných lesních pěšinách, spala sama pod širákem, myla se v potocích a jen občas se šla do civilizace, abych si koupila půlku chleba s kouskem sýra. Po týdnu tohoto samotářského putování jsem se přestávala bát divokých prasat, která se mnou nocovala na stejném palouku, a začínala se bát lidí. Když jsem měla potkat lesního dělníka, který projížděl kolem na starém mopedu, instinktivně jsem zapadla do kapradí. Od té doby ale vím, že i taková cesta s malým C člověka pořádně otestuje. Fandíte si, že to s vaší fyzičkou není tak špatné? Chodíte přeci pravidelně plavat, jezdíte doma na rotopedu, občas vyrazíte na pár hodin po turistické značce. Vezměte si ale na záda opravdový 12kilový batoh se spacákem, zásobu vody na 2 dny, náplasti na puchýře a vykročte. Dobré pořízení. První půlden je dobrý. Šlape se vám lehce, slunce svítí a vy se jen zvědavě rozhlížíte po kraji. Potěší vás každá nová vyhlídka, každá divoce pokroucená borovice, každá kopretina u cesty. Po obědě na mítině se už ale z pařezu zvedáte trochu stuha. Váš bágl je najednou nějak těžší a s každým dalším kilometrem to bude horší. Už se tolik nekocháte krajinou, spíš hledáte, kde si uděláte příští pauzu. Zapadající slunce vás přitom protivně oslepuje. Brzy se utáboříte někde pod smrkem a usnete hned se setměním. V noci vás ale budí podivné lesní zvuky. A taky vás všechno tlačí, špatně jste si své ležení večer umetli. K ránu vás rozklepe zima a ještě rádi vstanete hned s prvním svítáním.
Další dny se všechno opakuje, jen s tím rozdílem, že vás čím dál víc bolí nohy, paty máte rozedřené do krve a ten příšerně těžký batoh se spoustou zbytečností byste nejraději zahodili do křoví. Cesty v místech, kde ještě nedávno vedla zadrátovaná a podminovaná státní hranice, jsou značené jen občas. A i mapa, kterou jste si koupili ve specializovaném obchodě, je jen přibližná. Sotva znatelná pěšina vás za to vede krajem duchů, kolem trosek vesnic, odkud po válce vyhnali obyvatele do sousedních Bavor. Českoslovenští tankisté si pak z jejich domovů udělali střelnici. Už 2 dny jste nepotkali ani živáčka. Ve čtvrtek se rozprší, promočenýma nohama čvachtáte celý den v blátě a je vám do breku. Tu noc přespíte v rozbitém seníku, kterému armáda nechala aspoň kus střechy. Proklínáte se pro pitomý nápad udělat si tenhle úžasně romantický výlet. Příští den ale už od samého rána září slunce a pod stromy se modrají borůvky. Nohy vás taky už tolik nebolí a s překvapením zjistíte, že jste nejspíš chytili druhý dech. Dochází vám sice voda, ta z potoka ale chutná skvěle. Vyjdete z lesa a před sebou najednou máte tu nejlíbeznější krajinu, jakou si umíte vymyslet. Z první hospody, na kterou po kolika dnech narazíte, báječně voní bramboračka s houbama. Přeci jen to asi nebyl tak pitomý nápad. To léto jsem podél hranic došla až málem do Chebu, jen posledních pár kilometrů jsem si zkrátila lokálkou. Měla jsem i tolik štěstí, že tu na mne čekal poslední volný pokoj v hostlu za náměstím. Jen člověk, který přespával týden na jehličí a mezi lesní zvěří, dovede ocenit horkou sprchu a čistě povlečenou postel, tak jako ten večer já. Takže mne docela nepříjemně vyrušilo, když na mne už za tmy zaklepala recepční s prosbou, zda by v jakémsi přístěnku za mým pokojem mohla ještě ubytovat pozdního hosta. Chtělo se mi cosi nevrle odseknout, když jsem si ale představila, jak ten chudák opozdilec bude hledat nocleh na lavičce v parku, souhlasila jsem. Tiše pak kolem mne prošla nějaká drobná postava s obřím ruksakem na zádech. Než se za ní zavřely dveře na druhé straně pokoje, už jsem zase spala. Potkali jsme se až druhý den ráno, když se obří ruksak z přístěnku zase vynořil. Pod ním se na mne široce usmíval maličký Japonec neurčitého věku. Mnohokrát děkoval za to, že tu mohl přespat v koutě pod schody, jako by to byl přinejmenším hotel Ritz. Jsem opravdu rád vás tady potkat, opakoval svou japonskou angličtinou. Veliká radost pro mne. U snídaně mi pak vysvětlil, že je v Chebu vlastně náhodou, neměl to vůbec v plánu. Cestuje po sousedním Německu, co si tam přednáší. Zaslechl ale, že Cheb je velmi pěkné město a když už tedy dojel z Japonska až sem, tak by se na ně mohl podívat. Na rozdíl od jiných Japonců téměř nikam nejezdí, v Evropě je vlastně poprvé. Dlouho se prý rozmýšlel, jestli má přijet, doma má hodně práce. Na přednáškách má ale pořád plno, tak to snad stálo za to. Jen ze zdvořilosti se ptám, čeho se ty jeho přednášky týkají. Co asi může přednášet človíček, který cestuje s takovým ruksakem a přespává v laciném hostlu, říkám si. A to je taková prastará léčebná metoda. U nás v Japonsku ji říkáme reiki. Po staletí ji znali jen v buddhistických klášterech v Tibetu. Jeden japonský mnich ji ale přinesl k nám, tajně. Já mám čest být přímým žákem jeho žáků. Dodal, jako by se nechumelilo. Ty už jsi slyšela něco o reiki? Ptá se a dojídá housku s máslem. Dívám se na něj ohromeně. Ještě před pár měsíci, v tom opravdu svízelném období, kdy jsem se chytala každého stébla, by mi mistr reiki připadal jako dar z nebes. Tehdy jsem ale potkala jen jeho českou odmocninu. A tady se najednou mistr vynoří z kumbálu pod schody. Jaká byla pravděpodobnost, že se setkáme? 1 k 10 milionům. Zůstal pak v Chebu ještě celý den. Chodili jsme spolu po městě, prohlíželi staré domy, nakukovali do dvorků, mlsali zmrzlinu a kláposili o všem možném. Mistr se často smál.
Neměj strach, syn se uzdraví, řekl mi ale celkem vážně, když jsem ho večer vyprovázela na nádraží. V Německu už ho totiž čekali. I mne čekala cesta domů, naše vlaky se rozjížděly každý na opačnou stranu. Až v Praze zjistím, že po ošklivých odřeninách, které mne trápily kolik dní, není ani památka. Ani koleno mne už nebolí. A vůbec, že je mi vlastně fajn. S tou cestou to opravdu nebyl špatný nápad. Každá cesta přeci může něčím překvapit. Know where we go and waiting on this way many times, but hating. There's no point, there's no when, there's no reason. We don't have anything, only freedom. Hey, hey, never say you can't anything. I know you can everything, only when you really want. Oh, oh, it is so hard to understand. It's so hard to understand, so you have to really want. Freedom is not something you can ever buy. And I know when you take it I will die. All my dreams, all my hopes, it's my breathing. All my life, all my needs, it is everything. Hey, hey, never say you can't anything. I know you can everything, only when you really want. Oh, oh, it is so hard to understand. It's so hard to understand, so you have to really want. Posloucháte Radio Family. Za okamžik bude následovat reportáž o dětech. A co ty, Kubo, plánuješ děti? Já děti mám, akorát, že nevím kde a kolik. No já teda doufám, že nemáš nějaký se mnou. Počkej, tak o tom by si snad měla vědět. To jo, ale po té flašce, co padla na poslední poradě, si vůbec nic nepamatuju. No, ať už děti máte, nebo nemáte, reportáž si poslechněte, protože možná děti plánujete, anebo je máte a ani o tom nevíte. Ne každá maminka má možnost přidat své ratolesti do rukou prarodičů nebo známých a užít si ten luxus cvičit sama. Řešením jsou různá cvičení určená právě pro maminky s dětmi. Velmi populární je v poslední době společné plavání. Nejnižší věková kategorie pro návštěvu bazénu je měsíc od narození. Někteří pediatři však varují rodiče, aby se před návštěvou přesvědčili, že dětem nebude vadit chlorovaná voda, která může citlivějším jedincům způsobit kožní alergie nebo dokonce vyvolat astma. Před první návštěvou se tedy určitě nezapomeňte poradit se svým ošetřujícím lékařem. Je důležité si také uvědomit, že zvláště u miminek se nemůže hovořit o skutečném plavání, jde spíše o navyknutí si na vodu, otužování a rozvoj svalstva. Z psychologického hlediska společné plavání s maminkou rozvíjí vzájemný vztah a důvěru. Jestli zrovna vaše dítko patří k něm citlivějším a chlorovaná voda mu zatím nesvědčí, nezoufejte. Existují také všemožné suchozemské verze cvičení podporující správný vývoj pohybového aparátu. Tato cvičení většinou probíhají pod odborným vedením fyzioterapeuta. Ten maminkám nejdříve vysvětlí, jak bude hodina probíhat a ukáže jim základní pohyby, které budou s miminkem provádět. Alternativou jsou také soukromé lekce s terapeutem, kde je zajištěn zcela individuální přístup k potřebám vašeho dítěte. Pokud se vám, milé maminky, vyloženě nechce z bezpečí domova nebo máte omezený rozpočet, vždycky můžete svoje dítko popadnout do náruče a udělat si třeba pár dřepů nebo výpadů. Určitě se také zapotíte. Pro Radio Family Marie Machytková.
saw you there first time, I knew you had to be mine. It was really sure than you and me. When I saw you yesterday, I knew I will go and say, you are the best girl I know, really the best girl I know. Let me take you by the hand and show you what I'm feeling now. I'm not glad to know it's true, I just want to send this song. Take me by the hand and show me what you're feeling now. I'm not glad to know it's true, I just want to send this song only for you. Now I hope you feel the same. I was so nervous to game, I have never felt this end. So please give me one more chance. Today I can hold your hand, I don't wanna be a friend. You are the best girl I know, really the best girl I know. Let me take you by the hand and show you what I'm feeling now. I'm not glad to know it's true, I just want to send this song. Take me by the hand and show me what you're feeling now. I'm not glad to know it's true, I just want to send this song only for you. Dobrý den, vítám všechny posluchače. Dnešní téma, cestování, jsme už rozebrali z mnoha pohledů. Ne každý si však ideální dovolenou představuje pod slunečníky na pláži nebo v all-inclusive hotelových barech. U nás i v zahraničí neustále roste poptávka po takzvané aktivní dovolené. Namísto přímořských letovisek lidé vyrážejí za dobrodružstvím do opuštěných horských oblastí vybaveni lanem a skobami, nebo poznávat kulturní prostředí Dálného východu, či projet na kole severní Afriku. Tento trend nám nyní přiblíží inženýr Jaroslav Lhota, jednatel cestovní kanceláře Adventura, která se na podobné zájezdy specializuje. Dobrý den, já bych se vás rád zeptal, jestli zájemci o pobyty vyhledávají víc v poslední době exotiků nebo míň? Já na tu otázku nejsem schopen odpovědět globálně, protože já znám naše klienty a naši klienti hodně znají nás a oni už za námi jdou s určitým cílem. A samozřejmě naše nabídka obsahuje exotické zájezdy do celého světa, ale nejsou to zájezdy zaměřené na pláže, na pobyty u moře a podobně, ale jsou to zájezdy zaměřené na poznávání co nejhlubší různých destinací. My se snažíme fungovat podle vzoru ekoturistiky, nebo se tomu taky někdy říká měkká turistika, nebo trvale udržitelná turistika. To znamená, soustředíme se na poznávání různých lokálních komunit, přírodních zajímavostí, národních parků, zvířat, etnografii a spíš se vyhýbáme takovým masovým exotickým zájezdům spočívající v tom, že naložím letadlo lidí, odvezu je někam do nějakého hotelového rezortu někde u moře a za 1 až 2 týdny je přivezu zpátky. Takže toto jsou naši klienti, to jsem chtěl na úvod říci. Já jenom si můžu, vy jste říkal, že vlastně ty klienti za vámi jdou vždycky s určitým záměrem. Vy teda jakoby dlouhodobě spolupracujete s těmi klienty, jako že oni se vám ozvou vždycky a řeknou vám, helejte si, co si dáme tenhle rok, třeba máte tam něco zajímavého? Samozřejmě toho by byl ideální stav. Tento ideální stav není, ale hodně našich klientů se nám vrací zpátky a zejména dnes v cestovním ruchu v České republice už je ten segment
těch exotických zájezdů už je celkem jasně definovaný, celkem jsou tam docela jasné hranice a klient ví, když chce něco, tak za kým má jít, za jakou cestovní kanceláří. Jo. A samozřejmě každá rozumná cestovní kancelář s tím klientem komunikuje celkem jednoznačně, aby věděl, co od ní může čekat, co mu ta cestovní kancelář může nabídnout. Je možné třeba nějak toho klienta definovat, jestli třeba máte spíš mladší páry nebo nějaký sportovce mladý, nebo jestli třeba rodiny občas k vám No, to, co jste mi položila, tak to je v podstatě jedna z nejtěžších marketingových otázek. A z pohledu marketingu samozřejmě každý by si měl definovat svého klienta. A ono to přesně nejde, ale je potřeba se o to snažit. Takže náš klient, jak vypadá? Je to člověk z 50% žena, z 50% muž. Máme to téměř 1:1. Je to člověk, který má pravděpodobně vysokoškolské vzdělání a je to člověk hodně aktivní. To znamená, pracuje v nějaké manažerské pozici, případně to je nějaký podnikatel nebo člověk, který se zajímá o věci kolem, o kulturu, historii, přírodu a podobně. To znamená, je to člověk, který má relativně aktivní vztah ke světu i ke svému životu. Je to člověk relativně movitý, protože ty naše zájezdy nejsou levné. Když chce člověk udělat kvalitní zájezd, tak ho nemůže udělat levný. Takže my nekonkurujeme cenou, ale konkurujeme kvalitou. A to věkové spektrum je samozřejmě hodně široké, ale našimi nejčastějšími klienty jsou lidi, dejme tomu od 40 až 50 let až k aktivním důchodcům. Já tomu říkám zjednodušeně odrostlé děti splacená hypotéka a můžeme jít cestovat. Děkuju vám a ještě bych se na závěr zeptal, jestli vy byste osobně měl nějakou, tak říkajíc, třešničku na dortu, nějaký skvělý zájezd podle vašeho názoru, který byste komu doporučil? Například Bhútán. Bhútán je země, o které skoro nikdo nic neví a děláme tam úplně fantastické zájezdy do hor i na kolo. Já teda nevím jak ty, Dario, ale já mám radši tu pasivní dovolenou. Abych se mohl válet na pláži s koktejlem v ruce. A ani se nemusím moc opalovat. Prosím tě, ty jsi taková šunka, jo. To já si na dovoleně ráda vyrazím poznávat tamní kulturu, nevynechám žádnou historickou památku, no a klidně si k tomu půjčím třeba i kolo. Ty jsi blázen, to by mě zabilo. To já mám problém vyjít těch 10 schodů do školy. Většinou se u toho dost zadejchám. Taky se na sebe podívej. Není to tak strašný, ale ty Vánoce se na tobě trošku podepsaly. Vánoce mi ani nepřipomínej. Loučí se s vámi Daria Černá a Jakub Sedláček.